Pane řediteli, dnes jste nás pozval, abyste nám předvedl nové vozidlo. Takže dnes jsme slavnostně uvedli do provozu nový velitelský automobil, osobní automobil Škoda Kombi 4x4, které bylo za podpory Hasičského záchranného sboru Středočeského kraje a za nemalé podpory přispěvovatelů, kterými byly společnosti Innogy, Gas Storage, dále Dusan Bobcat MA a Resort Duchovice, tak za téhleté účasti se nám podařilo v minulý rok pořídit tuhletu investici, která bude sloužit pro ochranu a zdraví spoluobčanů na okrese Příbram. Pane řediteli, řekl jste sloužit. Jak konkrétně bude sloužit? Konkrétně bude sloužit pro pohotovost zastupců ředitele územního odboru, to znamená mě a mých zastupců. Tohleto vozidlo bude pro řídící důstojníky v pohotovosti, to znamená vyšší management, který je nadán tím, že v rámci, řekněme, velitelské pravomoci při mimořádných událostech většího rozsahu přijíždí na místo události, obvykle si převezme zásah a dále řeší celou událost na buď taktické, anebo pak už strategické úrovni řízení. Na první pohled to vypadá jako normální automobil. Jak je vybaven? Samozřejmě na první pohled vypadá zcela jako běžné vozidlo, ale jenom na první pohled. Kromě toho, že je v hasičských barvách, bude vybaveno radiokomunikačními prostředky pro, dá se říct, oboustrannou komunikaci s naším operačním střediskem. Bude vybaveno odjímatelným světelným a zvukovým výstražným zařízením a bude vybaveno taky navigačními prostředky pro to, aby obsluha, respektive řidič vozidla, se dostal k místu události. Jak bude zvládat terén? Terén, proto jsem ji uvedl, my jsme vlastně už cíleně, když jsme pořizovali tohle vozidlo, tak jsme chtěli s terénní prostupností, to znamená, to vozidlo má vlastně, je v, řekněme, v té výbavě 4x4, to znamená s Haldex spojkou, která zajišťuje to, že v případě výjezdu i mimo zpevněné komunikace se bude příslušný řídící důstojník se dostane k místu události. Dá se říci, že jste již kompletně vybaveni? Tak kompletně vybaveni asi nikdy úplně nebudeme, vždycky řekněme, bychom měli být na tom takhle, že bychom chtěli mít tu techniku co nejlepší, co nejmodernější, takže určitě i ve výbavě, přestože jsme za poslední dobu obměnili poměrně výrazně náš autopark, tak stále jsou určité komodity, řekněme, nebo v autoparku některá vozidla, která by určitě stála za to buď pořídit nově, anebo naopak obnovit. Pane Andrle, vy zde zastupujete známou dobříšskou firmou. Pan ředitel říkal, že už se spolupracujete. V čem tkví ta spolupráce? Dobrý den, tak spolupráce tkví v součinnostních cvičeních, které provádíme s Hasičským záchranným sborem Příbram a Dobříší a okolními hasičskými jednotkami. Byl to taky jeden z důvodů, že jste přispěli na nové hasičské auta? Určitě to byl jeden z důvodů, nicméně hlavním důvodem byl, že hasiči vlastně pomáhají lidem a jsme rádi, že jsme mohli přispět pro veřejně prospěšné činnosti. Ševčín se v sobotu 17. února zaplnil davy návštěvníků, kteří si nenechali ujít řádění a taškařice v podání bohutínských hasičů. Ti už mnoho let baví a užívají si masopust jak v Příbrami v dopoledních hodinách, vždy v masopustní úterý, tak odpoledne v Bohutíně. Jejich průvod a vtipné scénky pak nechybí ani právě na Ševčíně, kam dorazili v sobotu 17. února v dopoledních hodinách. Jak se rok s rokem sešel, již je tady opět bohutínský hasičský průvod, maškarní to průvod, který byl poprvé před 92 lety. A protože, jak je něco víc jak dvakrát, tak už jsou to dneska v Čechách tradice. A protože my máme 90 let, tak jsou to super tradice. A protože tady nejsme poprvé, ani naposled, doufám. Vážení pane řediteli, dovolte, aby
maškary boutínské mohly vstoupit do vašeho hornického areálu a předvést vám zde v hornické muzeum naše masopustní taškařice. Zdařbůh boutnický masopusté, zdařbůh boutnické maškary, zdařbůh všichni návštěvníci Hornického muzea Příbram. Je pro mě velikou ctí, že vás mohu zase po roce tady přivítat. Moc a moc se těším na masopustní rej. Dámy a pánové, boutnické maškary nám to tady předvádějí již 16. rok, již po 16. boutnický masopust míří k nám do Hornického muzea. A jinak oni, představte si, tuto taškařici prezentují 92 let. Úžasný výkon, úžasné uchovávání starých tradic. V tomto případě jsou to tradice, milí kecele. Někdo za tradici vydává akce po dvou letech, ale 92 let je skutečně tradice. Jsem moc rád, že jste k nám dorazili. Obdaří mě douškem alkoholu, je navždy přítel můj. Ať je muzeum, ať je muzeum, horníci a boutnický hasiči. Vidíte, jaký tady máme krásný zvířátka, ježečka, mochomůrky, zrcadlo tancuje, myslivec a tady náš šmudlík, on jak vidím, jaký usmudlaný pořád. Fabián s čarodějnicí se procházeli po lese a vyznávali si lásku, no znáte to, že jo? Prostě tokali jako ty tetřevi, co tam dneska nejsou. Ale málo tokali! Máš tady nějak moc uklizeno! Ale ty moje lásko, tak to může být jinak. Třeba ty housenky, tak nebudou podle velikosti. Nebo to jehličí, to listí, tak si ho rozházej, jak chceš. No, udělám tady pořádek, to budou všichni koukat teda. No nic o práci. Budeme se bavit o naší budoucnosti. Díkej! To víš, že jo? Ty moje čáruško. A je můj! No jo, no prostě. Dopad jako každý jiný chlap. La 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 la. To je opravdu hejka, to je. Hejkale! Nehejkej! Jako? Tady se nedá přemýšlet! A na čím pak přemýšlíš, Fabiáne? Snad ti chataři neberou dřív, nebo ti snad turisti jezdí do lesa bez povolení. Ale to ne! Víš, znáš tu moji... Koho? No tu moji čánsku. To znám! Víš, ona mě tlačí do svatby, ona je na mě moc hr, nevíš, nemůžeš mi s tím poradit. To já znám a ty jsi moc brr, veď. To bludičky v lese na mě zkoušej taky. No a co s tím děláš? No hejkám! První persky, zbývat a tancovat, prošoupne kecky, skoča sluši tížko, slíží se to nám. V celém hornickém okolí ze všech je nejkrásnější. Jsi krásná královno, i moudrá, ale nejmocnější v této zemi je osoba tato. Ty ukáž to zrcadlo i s tím zadním, ať vidí, no co jde, otoč se zrcadlo. No. To je popletené. Ty hloupé zrcadlo, já se neptala, kdo je nejmocnější, já se ptala, kdo je nejkrásnější. No byl jsem moc překvapen, já jsem totiž každý rok překvapen, protože ty dějové scény, které tady Masopust z Bohutína předvádí, samozřejmě připravuje
a my se na začátku domlouváme jenom rámcově. Letos třeba bylo domluveno, že to bude scénka na téma Brdulka a 7 permoníků. Jinak ty detaily samozřejmě já nikdy neznám a proto bylo pro mě velikým překvapením i to, co tady jako letos předvedli, a samozřejmě jsem tím byl i svým způsobem zaskočen. Nicméně bohutínským masopustním maškarám moc děkuji a už nyní se těším na příští rok. A jak se vtipné scénky líbily hostům? Líbila se mi trochu jiná verze, vlastně Sněhurky a 7 trpaslíků o Brdulce. A já jsem totiž jako malý kluk hrával taky divadlo, hrával jsem profu jako trpaslíka, no ale u nás to dopadlo klasicky, tady to dopadlo tak, že si Sněhurka, respektive Brdulka, vybrala nakonec ne prince, ale vybrala si Šmudlu. Masopustní průvod nyní bude rozdávat veselí v naší pobočce ve skanzenu ve Vysokém Kunci, takže věřím, že i tam pobavíme všechny přítomné diváky. Letošní masopust na Ševčíně navštívili stovky diváků a jak vedno z našich záběrů, určitě se dobře bavili. Na závěr francouzského týdne pořádala integrovaná střední škola v Příbrami v rámci 20. výročí spolupráce s francouzskými školami slavnostní oběd, který připravili studenti z Francie. Pane místostarosto, jako bývalý učitel na integrované střední škole, jak hodnotíte spolupráci s Francouzi? Mám z ní velkou radost. Musím říct, že už trvá 20 let a měl jsem tu čest být u samých počátků této spolupráce a jsem přesvědčen o tom, že obohacuje všechny zúčastněné, jak odborně, tak především lidsky, a věřím, že ta spolupráce bude pokračovat mnoho dalších let. Jak probíhá tato spolupráce? Jedná se o výměnné pobyty, kdy se vlastně střídají jednotlivá partnerská města a školy a vzájemně se navštěvují. Nyní právě navštívili francouzští studenti Příbram, kde zde připraví svoji kuchyni, a je to takový svátek francouzské kuchyně v Příbrami, a příští rok to bude zřejmě obráceně, čeští studenti navštíví francouzské Nancy a tam také předvedou, co dokážou. Mají francouzští studenti možnost poznat trochu naši republiku? Samozřejmě, s tím se počítá, to je i jedním z cílů. Jak jsem říkal, tak cílem je, aby se obohatili odborně i lidsky, to znamená, aby poznali, jak se u nás v Čechách žije, a je to důležité z hlediska našeho společného evropského soužití. Takže určitě navštíví nejenom tady nějaká místa v Příbrami, ale samozřejmě i další města, jako je Praha, Plzeň a tak podobně. Ochutnali jsme dobroty francouzské kuchyně, jak vám to chutnalo? Tak o Francouzích je známo, že jsou to gurmáni, takže to jídlo bylo samozřejmě skvělé a byla pro české studenty nasazena laťka poměrně vysoko, čili se musí důkladně připravit na to, aby se francouzským kuchařům a číšníkům vyrovnali. Vážení diváci, nyní sledujete záběry z maturitního plesu Waldorfské školy Příbrami. Pojďte! Waldorf, if I can make it there, I'll make it anywhere, it's up to you, Waldorf, Waldorf. Jsem rád, že jste se sešli v tak hojném počtu. Vítám zde všechny maminky, tatínky, bratry, sestry. Hlašte se průběžně, ať vidíme poměr zastoupení. Babičky, dědečkové, tetičky, strýčkové, bratranci, sestřenice, kamarádi, známí či chroničtí oblézači večírků. Všichni jste zváni. Dobrý večer, pane Ryško. Vy jste se dneska přijel podívat na náš maturitní ples. Jaké pocity máte jako zakladatel Waldorfské školy v Příbrami? Já se těším na každý maturitní ples, protože když mám tu možnost a přijet, takže přijedu. Vždycky to znamená posunutí ty hranici o vždycky kousek dál. My jsme začínali před kolika lety? Před 27 lety?
tuším, v roce 91, a s první jednou první třídou, tak jsme to rozbalili až do toho Waldorfského, tenkrát gymnázia, Podolice licea a střední odborné učiliště. A teď se jezdívám občas se podívat, jak to pokračuje to dítě zdárně či nezdárně, ale většinou zdárně. A dnesní večer mě obzvlášť potěšil, protože byl nesmírně originální a zajímavý. Takže ten Waldorf opravdu má tu, ten punc takové té trochu neskrotnosti, trochu té drzosti, trochu takové té nestátnosti, což mě nesmírně potěšilo a doufám, že takhle bude dál pokračovat. A jak se vám žije v důchodu? No, v důchodu, jak jsem si těšil do důchodu, že si odpočinu, tak ten žil v Krumlově, tam jsem se oženil a teď jsem tam zůstávám tam, takže bych to zkrátil. Pondělí smíšený sbor Perchta, úterý hraju na kontrabas v takové krásné kapele, ve středu renesanční soubor Fioretto, čtvrtek si doufám tajči, pátek, sobota, neděle, lyže, kolo, ale teď v poslední době je to zajímavé, dostal jsem nabídku od kamarádky, kolegyně, která potřebovala na 2 měsíce zaskočit na školu malotřídní, do Rožmitálu na Šumavě, tak jsem si říkal, ty 2 měsíce, které potřebovala, říkám si, krásně vyzkouším, tak Igor Hnízdo, tady. Ale vykoval se z toho celý rok, takže já si to užívám, sice je to státní škole, ale já učím Waldorf. Nakoupil jsem květničky, barvy, všecko a teď si to prostě užívám. S 13 dětmi v jedné třídě, 2, 3, 4, 5 ročníky, takže to je, je to zajímavá zkušenost. Takže chvilku Komenský, chvilku Igor Hnízdo. Tak to je krásný, to je obdivuhodný. Děkujeme. Pane řediteli, já jsem si vždycky nechával říkat, pane řídící, protože ředitel něco řídí. Já jsem chtěl něco řídit, takže řídící učitel. Ale to už momentálně, jak se to říká, emeritní řídící. Krásně. Rozhovor s emeritním panem řídícím Rostislavem Ryškem a Lelí Dekerfovou, maturantkou Waldorfského licea pro televizi Fonka. Děkujeme. V budově bývalých městských lesů v ulici Československé armády v Příbrami byla ve čtvrtek 15. února symbolicky přestřižená páska a tím otevřeny opravené prostory, které budou sloužit jako nové zázemí humanitární organizaci ADRA. Otevření se kromě zástupců města a ADRY zúčastnilo několik hostů a také studenti, kteří jsou do projektu ADRY zapojení. Já jsem za to určitě moc rád, protože prostory, které jsme měli doposud, tak byly výrazně menší a vlastně tím, že se to ten tým dobrovolníků rozšiřuje, tak jsme hledali nějaké prostory. Já jsem moc rád za to, že tady tyto prostory město nám nabídlo i za takovou tu přátelskou cenu, která je pro nás jakoby důležitá, abychom to mohli realizovat. Ještě než nové prostory začaly sloužit svému účelu, proběhlo malé zhodnocení jak činnosti příbramské ADRY, tak prezentace zapojení studentů, jak do výuky klientů, tak při opravě těchto prostor. Tak já si pamatuju ty prostory, které byly vlastně v tom původním stavu, opravdu teda ošklivé, oprýskané a já si strašně vážím práci studentů, stejně tak jako nesmím opomenout i skauty, protože všichni přiložili ruku k dílu a ty své prostory si zhodnotili, zhodnotili je vlastně i městu. Dneska jsme tady proto, že město nám tyhle prostory propůjčilo k tomu, abychom mohli doučovat děti, které potřebují naši službu. Jsme humanitární organizace ADRA, která máme projekt Kamarád hledá kamaráda a doučujeme děti. Doučujou vlastně ne my, ale doučujou je studenti. My jsme sídlili teď malinko dál na ulici Československé armády 5, kde ty prostory už byly pro nás malé. Měli jsme je taky od města a za to jsme velice vděční. A vděční jsme ještě víc za to, že právě se nám to rozrůstá a ty prostory už byly malé. Proto jsme požádali město o to, abychom mohli mít větší prostory, což je nevyhnutné pro to, aby jsme mohli přijmout další děti, které to potřebují. Když se teď na nás diváci dívají a chtěli by třeba přihlásit své dítě na doučování nebo do tohoto projektu, co mají pro to udělat?
Stačí, když nás najdou tady právě na tyhle adrese Československé armády 145, a nebo na ospodu, nebo ve škole se můžou doptat a určitě doporučení dostanou, kde nás najdou, dostanou i kontakt. Davide, Turnov si sem přišel zahrát a vyhrát a při první půli to tak vypadalo, že opravdu vyhraje a v druhé půli se to otočili. Jak se vám hrálo? Tak určitě bylo to vyrovnané utkání, bylo vidět, že hraje dneska druhý celek se třetím a jak už jste zmínil, tý první půli jsme tahali za kratší konec, Turnov si vytvořil náskok a v té druhé se nám to podařilo možná i díky trošku nedisciplinovosti právě Turnova otočit a nakonec ten výsledek pozitivní pro nás. Víte, jak máte tabulku? Jak říkám, dneska jsme hráli druhý se třetím, nevím, jak tam poskočíme, určitě utečem Turnovu, ale Liberec před námi měl náskok 5 bodů, který je vlastně první, takže těžko říct, jestli ztratí, tak zase bychom se mu přiblížili na dostřel. Co říkáte výsledku 12-6? Tak já si myslím, že u futsalu to není nic výjimečného. A jak říkám, tam rozhodla ta druhá půle, kdy Turnov začal hrát trošku nedisciplinovaně, zbytečně se vyfauloval, zase nám tam daroval 2 10-metrový kopy, které jsou určitě výhodou a nám se i trošku podařilo začít hrát naší hru, kombinačně to bylo správně a konečně jsme i trošku prolomili to prokletí z první půle, kdy hostující golman tam spoustu věcí pochytal. Jak pozvete diváky na příští zápas? Tak příští zápas bude za 14 dní, bude to opět v pátek od 16:15 a pozvu určitě na ještě kvalitnější futsal, než byl dnes, protože přijede Liberec, jak už jsem avizoval, ty jsou první, takže si to doufám, rozdáme o první příčku a nemyslím si, že tuhle sezónu by byl nějaký lepší zápas, než bude tento a navíc máme Liberci co vracet, protože jsme na jejich palubovce obdrželi porážku, takže určitě pozvu na kvalitní futsal a tady vlastně i občerstvení tady je pro ně zadarmo, takže i na to bych je nalákal.
Stanice technické kontroly Obecnická a Sokom Příbram nabízí technickou prohlídku osobních vozů. V tomto areálu vám zajistí i změření emisí vašeho vozidla potřebné k pravidelné technické prohlídce. Pokud nemáte čas a potřebujete technickou kontrolu, je možný odvoz zákazníka po Příbrami zdarma. Na stanici technické kontroly Obecnické se nečeká a můžete sem přijet i bez objednání. Pracovní doba je od pondělí do čtvrtka od 7 do 18 a v pátek od 7 do 14 hodin. V sobotu a v neděli je zde zavřeno. V areálu STK Obecnická je Autoberger Příbram, který je součástí Bosch Car Service sítě a nabízí prodej a servis osobních vozidel Volkswagen a Seat. Veškeré bližší informace získají zájemci na webových stránkách www.asocom.cz. Krásná letní kolekce riflového sortimentu, trička, halenky, kalhoty, kabelky, tašky, pásky, čepice nebo šortky. To je obchod Pepe Jeans, který sídlí v Příbrami v Hrabákově ulici naproti průmyslové škole. Kvalitní oblečení pro ženy i muže a nyní i s nabídkou spodního prádla značky Calvin Klein. Otevřeno tady mají od pondělí do pátku od 10 do 18 a v sobotu od 10 do 12 hodin. A pro všechny zákazníky velký letní bonus, sleva 25% na všechno zboží. Pepe Jeans v Hrabákově ulici v Příbrami, to je kvalita, krása a radost při každém nákupu. Natáčíme různé reportáže ze všech oblastí, dále reklamy, svatby, křtiny, ale i jiné kulturní a společenské události nebo akce pro děti. Potřebujete, aby o vašich aktivitách lidé věděli a nebo je viděli v televizi Fonka? Kontaktujte nás, ceny jsou nízké. Telefonní číslo 777 561 431 Šárka Nosákovcová a nebo webové stránky www.sarkanosakovcova.cz.